the special section of Italian films, Italian animation films, is called like neopicturalism. Yeah. What does it mean actually in animation to be like neopicturalist? Huh. Well, that's a definition that the historian Gianalberto Bendazzi gave to this sort of movement, though it's, well, it's not right movement, anyway, of Italian animators who are mainly interested in handmade techniques, so pictorial, is more, I think, than more than about the style, is more about the idea of handmade, of feeling the material of what the film is made, you know? Is there anything what's like typical for like Italian animation films? I think in the past there isn't, because mm-hmm. films like Bruno Bozzetto's are very much universal in the aim of the film, while this generation is more linked to the Italian culture, which is strange in a way, you know? There's a sort of attachment to, again, realism in the sense of the classical painting, to keep the beauty, the strength, the trueness, how do you say, the truth mm-hmm. of what lies underneath the drawing. All of them, they in a way they compare to the classical idea of beauty, which is Italian, very Italian. Even when they deal with ugliness, you know, but there's always this idea, I have to compare with the classical beauty. Vy máte letos poměrně bohatou sekci filmů zvláštní techniky. Co to vlastně znamená v animovaném filmu zvláštní techniky? Není samotný animovaný film už zvláštní technika? V podstatě by se dalo říct, že je zvláštní technika animovaný film, nebo například stop motion po okénková animace. Nicméně v našem případě, nebo v tom našem pojetí, to znamená techniky, které jsou jakoby alternativní nebo opoziční těm jakoby dominantním technikám, za které my považujeme v podstatě 2D a 3D počítačovou animaci, v případě historičtějších filmů kreslenou nebo loutkovou animaci. My jsme si tak jako všimli, že spoustu autorů hledá různé alternativní cesty, v podstatě zkouší, co všechno jde animovat, protože se to sice jmenuje zvláštní techniky, ale v podstatě to zahrnuje i jako atypické materiály. Jsou takové jako specifické techniky, jako třeba animace světla, nebo jsou animátoři, kteří zkouší různé živly, třeba sníh, led jsme viděli, animace ohně. Jakoby v podstatě se ukazuje, že animovat jde téměř vlastně všechno. My tam máme i film s animovanou zmrzlinou. Takže vidět, že v podstatě to chce jakoby ty dobrodružnější povahy, kteří fakt jako hledají a zkouší, co ještě jde. Jan Švankmajer je samozřejmě hlavní z českých autorů, jeden z hlavních jako takových experimentátorů v téhle oblasti těch atypických materiálů, nejenom jídla samozřejmě. Nicméně my jsme se chtěli zaměřit i na méně známé autory a i na novější. My jsme to chtěli hodně právě s důrazem na současnou tvorbu, protože nám připadá zajímavé, že právě v téhle moderní době spoustu lidí se vrací k tomu, na co si mohou skutečně sáhnout a skutečně to jako animovat ručně a zkoušet prostě, co jde a co nejde.